O víkendu odpolední teploty vystoupají nejvýš na 9 stupňů Celsia a na procházky bude lépe si přibalit deštník. I tak ale budou teploty v závěru února v porovnání s dlouhodobým normálem nadprůměrné. V sobotu bude oblačno až polojasno. Ranní teploty 2 až minus 2 stupně Celsia, nejvyšší denní 4 až 8 stupňů. V neděli bude polojasno až oblačno, na severovýchodě oblačno až zataženo, ojediněle s dešťovými přeháňkami nebo deštěm. Nejvyšší denní teploty dosáhnou 4 až 8 stupňů Celsia. Od 1. března bude povinné mít respirátor v hromadné dopravě, obchodech a na dalších místech, kde se lidé shromažďují. Dvě chirurgické roušky přes sebe už stačit nebudou, stejně jako doma vyrobené roušky. Od 1. března musí vybavit ochrannými prostředky své pracovníky zaměstnavatelé. Vláda chce také od začátku března omezit pohyb osob pouze na domovské okresy, uzavřít školy a školky a ponechat v provozu jen ty nejnutnější obchody. Od 1. března bude spuštěn provoz očkovacího místa v Třešti. Toto pracoviště do budoucna zajistí i mobilní očkování prozatím ve své spádové oblasti. Poliklinika Třešť je tak 6. očkovacím místem v regionu. Velké očkovací centrum v Jihlavě a ATX centrum v Hruškových Dvorech bude otevřeno 15. března. Nemocnice Nové Město na Moravě využije pro očkování připravené centrum ve Žďáře nad Sázavou od 17. března, ale stále bude možné využít také kapacity očkovacího centra nemocnice v Novém Městě na Moravě. Skupina seniorů 80+ v regionu bude doočkována podle dostupných informací v centrálním rezervačním systému během následujících dní. Většina registrovaných už dostala zvací SMS zprávu. Čeká pouze skupina seniorů registrovaných pod očkovacím centrem nemocnice Havlíčkův Brod. Ta v příštím týdnu plánuje navýšit maximálně kapacity, tak aby registrovaná skupina 80+ byla doočkována. Také na Vysočině padaly v uplynulých dnech teplotní rekordy, stejně jako v dalších částech České republiky. Nešlo o stupně pod nulou, ba právě naopak. Teplotní rekord byl překonán třeba ve středu v Libici nad Doubravou, kde teplota dosáhla 19,3 stupně Celsia. V Havlíčkově Brodě pak naměřili 18,7 stupně Celsia. Nové teplotní rekordy zaznamenali i v Novém Hubenově a Jihlavě. Teploty se držely v regionu vysoko i ve čtvrtek. Město Humpolec loni v květnu vyhlásilo architektonickou soutěž na návrh budoucího bytového domu v Hálkově ulici u Hasičské zbrojnice. Chystaná veřejná prezentace všech 11 soutěžních návrhů se dosud vzhledem k okolnostem nemohla uskutečnit. Proto od 26. února do 22. března lidé uvidí netradiční výstavu alespoň 5 oceněných prací, a to na vybraných výlepových plochách ve městě. Výstava v ulicích zahrnuje celkem 5 plus 2 zastavení, doplněná QR kódy, které odkazují na krátké tematické videokomentáře. Už pouze jedno utkání zbývá sehrát fotbalistům FC Vysočina před vypuknutím jarních bojů ve Fortuna Národní lize. Tradiční generálce přeje aktuální jarní počasí a taky hlavský celek poprvé od počátku prosince nastoupí na přírodním trávníku, který je prý ve vynikajícím stavu. V sobotu 27. února od 14 hodin změří FC Vysočina síly s tradičním Sokem a jedním z aspirantů postupu Duklou Praha. Duel můžete sledovat živě díky přenosu na YouTube. Pro Duklu to bude již 10. zimní přípravné měření, přičemž dosud podlehla pouze jednou, a to Bčku Viktorie Plzeň. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.